Tak. No, takže tady je jeskyně, vstup do jeskyně. Jo, tady jsou já. Nevím, jestli jsou tam natočený, ale tu jsou. A tu je potom otvor ven. Tam čeká Betina. Jo, tady za mňu to nepokračuje. Tady dál. Ale tady to pokračuje. Tady. Jo, tady to pokračuje. Takže tady. Tady, když se posuneme, tak je tady veliká jeskyň. Taková obrovská, obří jeskyň. Jo, moc tady toho nejde vidět. Nemám dobré světlo. Zkusím to vyfotit. Jo. Jdu ještě dál a zkusím to vyfotit, no. A uvidíme, co to udělá. Dám si tam automat. Tak. Tady točíme, jo, točíme, pořád točíme, baterka, jo, jo, baterka. Takže, pojď. Tak, posvítím si na sebe, tady za mnou je ta obří jeskyň. Možná to uvidíte, možná ne. Toto je největší jeskyň, co tady je. Takže, tak, jdeme nahoru. Pomaličku. Tady klacek a u klacku už by měl být otvor. Tak já musím vylézt. Tak vypínám na chvilku kameru. Tak, posvít na sebe a otoč se na mě. No, dobrý, běž, jdem. Opatrně. Jo, opatrně. Opatrně. Vidíš to? Tak já nevidím, tak opatrně. Opatrně. No? Co to bylo? Ukáž mi baterku. Tady máš? No, vidíš? Já chci. Co já chci? Počkej, tu je schodek, bacha. Bacha, tu je schodek. Tak pojď. Pojď za ruku. Tu je schodek. Bacha. Tady už je spodek jeskyně. Tady už je spodek jeskyně. Tak a tady si na spodu jeskyně. Ukáž, pojď mi baterku na chvilku jenom. Pojď mi to. Hele, Václav v jeskyni. No, teď ty mě natoč. A, dám ti to. Krásně. Otoč si to, nevypni to hlavně. Jdeš krásně vidět. V jeskyni, no. Tak já jsem nasvětlený taky, víš. Ale tam, ne, Vašku, dáváš tam před to ruku, nedávej před to ruku. No tak jo. Tam tudy jsme přišli. Vidíš, jaká je to nízky? A natočil jsi aj to nízky, jak jsme šli. Jo, aj tím nízkým. To je kelímek tam. To je kelímek tam, bordel. Jo, a tady nahoře, vidíš to? Co? Tam bývají ti netopíři, ti kaloni. A tam nejsou. A jen je úzká díra nějaká, no. A my budeme muset... Půjč mi to, chci posvětit tady. Budeme muset, tady má, moc to nejde vidět, no. Počkej, drž to, já mám nápad ještě. Tě tady vyfotím, Vášo. Budeš na sebe svítit a no ale z dálky. A já tě tady vyfotím, ukaž. Tak,
A už natáčím Václava. Tak, zkouška spojení. Uděláme zkoušku spojení. Ukaž, já to zkusím ražnout. To nejde ražnout, kurňa. Jde, tady. Vysílačka, kde je? Tady, zkouška spojení. No, mamko, zkouška spojení z jeskyně. Zkouška spojení z jeskyně, zkouška spojení z jeskyně, zkouška spojení z jeskyní. Mamko, nebere nás, vidíš to? Tady nefunguje ani vysílačka. Zkouška spojení z jeskyně, zkouška spojení. Vidíš, nebere to. Takže musíme co? Musíme jít. A tady teče voda všude, všiml jsi z toho? Tam úplně, tady kape třeba voda. Úplně, no? Ne, teď na mě kapla. Vidíš, tady kapka. No. Tady stojí má kapla. No, tady všude teče voda. Jak to? Všude teče voda. Tady šutry jsou tady akorát. No, a východ tamhle. Někde. Tak jdem, adjunkte. A já teď a jak si vešli ty místy? Jo, všechno. Takže, Vašku, já půjdu první, až budeš u toho otvoru, tak tě vytáhnu, nebudeš se bát, doufám. Zkusím aspoň se nebát. Jo, vypínám kameru teďka. Jo.